Mám pocit, že jsem uvízla v situaci, která jakoby nikdy neskončila. Nemohu dokončit práci, protože jsem příliš často nemocná. Cítím se stále unavená a bez energie cokoliv dělat. Zní vám něco z toho povědomě? Mnohokrát se ocitneme v takovém vleku opakujících se výkyvů nálad a zdravotních problémů, že máme pocit, že není cesty ven a myslíme si, že to tak bude navždy. To ale není pravda, existuje řešení. V tomto videu vám vysvětlím, jaké je toto řešení, a to s pomocí knihy s názvem Probuďte své božství, kterou napsal neurovědec, biochemik a chiropraktik Joe Dispenza. Autor v mládí utrpěl nehodu, při níž si zlomil 6 obratlů v páteři. Lékařská prognóza zněla, že už pravděpodobně nikdy nebude chodit. Přesto se mu podařilo uzdravit, a to dokonce bez nutnosti operace. Toho motivovalo k výzkumu a psaní o schopnostech našeho mozku a také ke studiu neurovědy a biochemie. V tomto videu se s vámi podělím o 7 lekcí z knihy, které vám nejprve ukážou důvody vašich problémů a poté cestu k nalezení řešení těchto problémů. Každá lekce navazuje na předchozí, takže doporučuji zhlédnout celé video, ale pokud nemůžete, podívejte se před odchodem alespoň na lekci číslo 7. Lekce první. Ničivé účinky chronického stresu. Každý den se setkáváme s výzvami, kterým musíme čelit. Existují situace, které se zdají být hrozivé. Když je před námi ohrožující situace, reagujeme hněvem, napětím nebo frustrací. Autor vysvětluje, že tyto fyzické a vnější reakce vycházejí z řady chemických reakcí, které probíhají uvnitř našeho těla, takzvané stresové hormony. Nezáleží na tom, zda je ohrožující situace skutečná, vymyšlená, nebo zda se jedná o vzpomínku. Naše tělo uvolňuje stresové hormony, aby mobilizovalo obrovské množství energie, které nám umožní této hrozbě čelit. Proto se nám rozšíří zorničky, abychom lépe viděli případnou hrozbu. Zrychlí se srdeční tep, abychom poslali více krve do nohou a rukou a mohli utíkat nebo se bránit. Mimochodem, to je důvod, proč ve stresu nemůžete logicky přemýšlet nebo se správně rozhodovat. Protože krev proudí do velkých svalů a nikoli do mozku. To vše vyžaduje energii, takže se zvyšuje hladina glukózy. Jedním z hormonů, který stojí za celou touto řetězovou reakcí, je adrenalin, známý jako hormon strachu. Doktor Joe Dispenza říká, že v důsledku toho se naše tělo dostává do nerovnováhy. Tento proces má evoluční původ a naše tělo je připraveno tyto výkyvy a nevyrovnané stavy na chvíli vydržet, ale ne trvale. Pokud se nám například v pravěku objevila v cestě nějaká divoká šelma, mohl nám tento řetězec reakcí pomoci přežít. A jakmile bychom unikli nebezpečí a přežili, naše tělo by se vrátilo do normálního vyváženého stavu. Nyní, v moderní době, nás však žádná divoká šelma neohrožuje, ale naše tělo reaguje stejně. Dnes to není divoké zvíře, ale je to telefonát od vašeho šéfa. Je to vaše manželka nebo manžel. Je to špatná zpráva. Je to toxický kolega, který udržuje vaše tělo neustále v nevyrovnaném stavu. Tyto moderní hrozby bývají trvalé. Proto dnes žijeme v chronickém stresu, jako by nás divoká šelma nikdy nepřestala pronásledovat. Chemická nerovnováha v našem těle se prodlužuje a tak vznikají četná onemocnění, jejichž příčinou vzniku není nic jiného než stres. V současné době medicína uvádí několik nemocí, které mohou být způsobeny stresem, jako například diabetes, obezita, arteriální hypertenze, kožní problémy, poruchy trávení, úzkost a deprese. Každá z těchto nemocí a poruch může vyvolat ještě další nemoci, například rakovinu. Chronický stres tedy vytváří začarovaný kruh zdravotního úpadku. Autor knihy vypráví příběh Anny, která jednoho dne obdržela smutnou zprávu, že její manžel zemřel. Tato zpráva v jejím těle okamžitě vyvolala různé reakce. Tyto typy událostí uvrhnou člověka do stresové situace, která jakoby nikdy neskončila. Annin organismus se nyní nacházel ve stavu neustálého přežívání. Bylo to proto, že si ten smutný okamžik přehrávala den za dnem znovu a znovu. Autor říká, že naše tělo nechápe rozdíl mezi vzpomínkou vytvořenou v mysli a skutečnou událostí. Proto každá vzpomínka vyvolává stejné biologické účinky, jako by se odehrávala ve skutečném životě. To se opakovalo stále dokola. Anna, aniž by si to uvědomovala, v podstatě nutila své tělo a mysl žít v negativní situaci z minulosti. Zanedlouho Anna onemocnila. Nejprve jí bylo diagnostikováno několik nemocí souvisejících s imunitním systémem. Pak se její emocionální a fyzický stav zhoršil a byla jí diagnostikována rakovina. Anna vyvolávala vlastní stresovou reakci tím, že stále znovu a znovu myslela na své problémy. To znamená, že její vlastní myšlenky ji přiváděly do stavu onemocnění
A tyto nemoci zase vyvolávaly další stres a další emocionální problémy, které problém ještě zhoršovaly. Věda prokázala, že chronický stres nejenže vede k vážným fyzickým a duševním onemocněním, ale také vytváří nové negativní myšlenky v nekonečném a destruktivním cyklu. Pro autora je tento cyklus známkou toho, že člověk fyzicky, psychicky a emocionálně uvězněn v minulosti. Lekce druhá. Zlozvyky jsou pozůstatky z minulosti. Každé ráno se probudíte, zkontrolujete telefon, zda vám nepřišly zprávy, možná na chvilku kouknete na sociální sítě, e-mail, pak jdete do koupelny, umyjete si obličej a zuby, osprchujete se a pak se obléknete, nasnídáte a jdete do práce. To je vaše rutina, která vás spojuje s vaší realitou. Když opakujete rutinu stále dokola, vytváříte si zvyk. Autor definuje zvyk jako nadbytečnou řadu nevědomých myšlenek, chování a emocí, které si osvojujeme opakováním. Je to jako by vaše tělo fungovalo na autopilota. To znamená, že nemusíte přemýšlet, abyste mohli jednat. Vaše tělo tak nahrazuje vaši mysl, protože to nyní dokáže dělat lépe a nevědomně. Takže každý den před sebou máte předvídatelnou budoucnost na základě toho, co jste denně dělali v minulosti, čímž vaše návyky určují váš život. Autor vysvětluje, že vaše rutiny časem vytvoří neuronové spoje, které budou jako software nainstalovaný ve vašem mozku, jenž vás podmíní životem v době, která zůstala za vámi. Proto je výběr správných návyků pro naši životní pohodu zásadní. Pokud jdete na Instagram ihned po probuzení, pokud cestujete do práce stejnou trasou, pokud se každý den setkáváte se stejnými lidmi, jak můžete v budoucnu očekávat něco nového, kreativního nebo pozitivního? Lekce třetí. Minulost může vaši budoucnost odsoudit k zániku. Abyste pochopili, jak se minulost může stát vaší budoucností, poslechněte si, jak to autor vysvětluje prostřednictvím fungování biologických a mentálních procesů mozku. Když na něco myslíte nebo si přehráváte vzpomínky v hlavě, dochází k chemické reakci. Ačkoliv jsou myšlenky nehmotné, způsobují chemickou reakci, která nehmotné mění v hmotné. Například představte si, že právě teď vstanete, přistoupíte k ledničce, otevřete dvířka a vezmete si citron. Pak vezmete nůž a rozkrojíte citron na polovinu. Vyberete jednu z půlek a několik vteřin sledujte, jak z ní vytéká šťáva a pak se do ní pořádně zakousnete. To, co jsem teď popsala, byla jen myšlenka ve vaší mysli. V reálu jste citron nejedli, ale jsem si jistá, že se vám zbíhají sliny v puse. A teď se podívejte, co se vám vlastně stalo. Toto je jednoduchý příklad, který ukazuje, jak nehmotné myšlenky vytvářejí hmotné věci. Pokud myslíte na něco radostného, v tomto okamžiku prožíváte radost jako emoci. Tato emoce následně vyvolává další podobné myšlenky, které zase vytvářejí další emoce. Během tohoto procesu probíhá v mozku mnoho chemických reakcí, které vedou ke koloběhu myšlenka-emoce-myšlenka, který vytváří to, co autor nazývá stav bytí. Problém je v tom, že jsme obvykle vázáni na špatné zážitky spojené s lidmi nebo situacemi. Pokud podmiňujete své tělo, aby prožívalo stále stejné myšlenky, a tedy i stejné emoce, podmiňujete své tělo, aby žilo v minulosti. Pokud neustále myslíte na své problémy, obnovujete staré pocity neštěstí, smutku, bolesti a nízkého sebevědomí. Pokud tyto emoce ovládají vaše myšlenky a nejste schopni je změnit, pak bude výsledek předvídatelný. Váš život zůstane stejný, bude to neustálé opakování vaší minulosti. Nezáleží na tom, kam půjdete. Ten samý život vás bude pronásledovat. A přesně takhle se vaše minulost může stát i vaší budoucností. A to se stane, když je do vašeho života instalováno to, co autor nazývá program. Co je to ten program? Jak vidíte na tomto grafu, každá ze svislých čar představuje onu opakující se myšlenku, která vás vede k tomu, že děláte stále stejná rozhodnutí a ta spouští automatické chování a známé zážitky, které zase vyvolávají předchozí pocity nebo emoce. Pokud se celý tento proces opakuje stále dokola, znamená to, že jste svou svobodnou vůli odevzdali tomuto programu. Pokud by došlo k neočekávané události, určitě byste se cítili naštvaně nebo nepříjemně, protože pokud jste tak ponořeni do rutiny, která vás definuje, nenávidíte neočekávané. Lpíte na známém a odmítáte neznámé. To vám brání žít a užívat si přítomný okamžik, protože doopravdy žijete v minulosti. Lekce čtvrtá. Žít v přítomnosti. Věčné teď. Již jsme viděli, jak probíhá celý proces, při kterém se můžeme nechat chytit do pasti žití v minulosti a odsoudit svou budoucnost k opakování stejných problémů a stejných emocí stále dokola. Jak je nyní možné se změnit a naučit se žít v přítomnosti? Autor vysvětluje, že pokud chcete regenerovat své vlastní tělo,
Vytvořit si nové příležitosti, které jste si dosud nedokázali představit, a uniknout tak ze špatného života, který jste si vytvořili, musíte začít tím, že se seznámíte s tím, co nazývá přítomný okamžik nebo věčné teď. A k tomu se musíte naučit trénovat svůj mozek a mysl. Musíte pochopit, že váš mozek a tělo jsou jako počítačový hardware, zatímco vaše mysl je jako software. Podle autora v mozku není jedna mysl, ale několik. Každá naučená nová věc je v podstatě nová mysl nebo software, který si do mozku nainstalujete. Váš mozek je tedy nevyhnutelně archivem minulosti. Co se ale stane, když změníte software, který si do něj nainstalujete? Protože učit se nové věci znamená vytvářet v mozku nová spojení, znamená to, že si do mozku můžeme nainstalovat nový software. Mozek a tělo nevnímají rozdíl mezi tím, co se děje ve vašem vnějším světě a tím, co se děje ve vašem vnitřním světě. Vnitřní svět představ má stejnou váhu jako zážitek ve vnějším světě a vaše biologie se podle toho proměňuje. To znamená, že svůj mozek a tělo můžete přimět k tomu, aby uvěřili, že došlo k fyzickému zážitku, aniž byste jej skutečně prožili. Tak se to, co jste si v mysli znovu a znovu zkoušeli, nakonec stalo skutečností a určilo vaši budoucnost. Doktor Dispenza navrhuje využít tuto možnost ve svůj prospěch. Například, v jedné ze studií tým harvardských vědců shromáždil skupinu dobrovolníků, kteří neuměli hrát na klavír, a rozdělil je do dvou skupin. Jedna skupina po dobu 5 dnů cvičila jednoduchá cvičení na klavír. Druhá skupina měla za úkol stejná cvičení, ale cvičit je mentálně, tedy bez pohybu prstů. Skenování mozku před experimentem a po něm ukázalo, že u všech jedinců se výrazně zvýšil počet nervových spojení a neurologického naprogramování v oblasti mozku, která ovládá pohyb prstů, ačkoliv jedna z obou skupin cvičila pouze imaginárně. Už chápete, jak velkou moc může mít mysl nad realitou? Teď je na místě důležitá otázka. Můžete věřit v něco, co ještě nemůžete zažít svými smysly, a přitom o tom tolikrát přemýšlet, že dokážete doslova změnit svůj mozek tak, aby se vám zdálo, že se tento zážitek již stal? Odpověď zní ano, můžete. Neurologické studie zmíněné v knize ukazují, že skutečně můžete změnit svůj mozek tím, že prožijete určitou událost v hlavě, jako by se již stala v realitě. Starý model, který říká, že musíte čekat na vnější změnu, abyste se mohli změnit uvnitř sebe, je opuštěn, když pochopíte skutečný potenciál svých myšlenek přivést vytouženou budoucnost do vaší přítomnosti a využít ji ve svůj prospěch. Lekce 5. Jak připravit mysl a tělo na novou budoucnost. V předchozích lekcích autor učí, že většina našich činů či rozhodnutí je řízena nevědomými myšlenkami, zvyky a automatickými emočními reakcemi, našimi přesvědčeními a vnímáním. To jsou ty výstražné momenty, které nám říkají, co je třeba změnit. Způsob, jakým myslíte, že jednáte a jak se cítíte, se nazývá osobnost. A vaše osobnost vytváří vaši osobní realitu. Pokud tedy chcete změnit svou osobní realitu, musíte začít tím, že změníte způsob, jakým myslíte, jak jednáte a jak se cítíte. Tento proces změny začíná, když si uvědomíte, kým jste nevědomě, a začnete provádět změny, které chcete. Od okamžiku, kdy začnete jinak myslet, jinak jednat a jinak cítit, se váš život začne měnit. Než každé ráno vstanete, sedněte si a zeptejte se sami sebe. Jakého člověka dnes představím světu? Jaká by byla moje lepší verze? Začněte si uvědomovat své opakující se myšlenky a pocity. Které z nich byste podle vás měli podporovat? Jaké chování chcete projevit? Představte si je a v duchu si je nacvičte. Když si je budete v mysli opakovaně nacvičovat, vytvoříte si v mozku nová nervová spojení a tak se váš mozek již bude nacházet v žádoucím prožívání. Postupem času se díky vizualizacím s těmito emocemi a prožitky seznámíte, takže si tento nový stav budete moci udržovat každý den. Lekce 6. Myšlenky a pocity vytvářejí energie. Neustále vysíláme a přijímáme elektromagnetickou energii. Když generujeme myšlenku, neuronové sítě vytvářejí v mozku elektrické náboje. Tyto myšlenky také vyvolávají chemické reakce, které dávají vzniknout pocitům a emocím. Tyto pocity a emoce vytváří magnetické náboje. To znamená, že kombinace myšlenek a emocí vytváří ve výsledku specifické elektromagnetické pole. Všimli jste si, že když do místnosti, ve které se nacházíte, vstoupí určitá osoba, jak se energie náhle změní? Jsou lidé, kteří vyzařují pocit hněvu, jiní lásku a laskavost a další zase klid. To všechno jsou formy energie, kterých si ostatní mohou všimnout a vnímat je.
To znamená, že pokud stále dokola reprodukujeme minulost, vysíláme stále stejnou energii a tudíž vysíláme stále stejné informace do svého okolí a k lidem kolem nás. To nás programuje k tomu, abychom prožívali stále stejné zážitky a ocitali se stále ve stejných okolnostech. To je další důležitý faktor, který vám říká, že musíte změnit způsob svého myšlení a začít uvažovat o možnostech, které se ve vás skrývají. Lekce 7. Změna genetiky. Dřív jsme si mysleli, že geny způsobují nemoci a že jsme vydáni na pospas naší DNA. Má to dědičné, nebo on to podědil, se opakovalo stále dokola, aby se vysvětlilo nevysvětlitelné. Dnes je však stále jasnější, že nezáleží na DNA a její konfiguraci, ale na prostředí, které ji obklopuje. To znamená, že nejsme tím, co je zapsáno v našich genech a můžeme je měnit. Ještě více šokující je, že změny, které dnes provedete, se přenesou na vaše děti a vnuky. Geny nejsou vaším konečným cílem. Vlivy prostředí, jako je výživa, nedostatek spánku, stres a emoce, však mohou tyto geny modifikovat, aniž by se změnila jejich základní konfigurace. Díky epigenetice, relativně novému vědnímu oboru, víme, že to nejsou geny, které způsobují nemoci, ale prostředí. Prostředí aktivuje naše geny způsobem, který vede k těmto nemocem. Nejen vnější prostředí, ale také vnitřní prostředí našeho těla. To znamená, že i kdybyste zdědili genetickou chorobu, neprojeví se a budete se těšit dobrému zdraví, pokud se nic neděje jak ve vnějším prostředí, tak ve vnitřním, ve vašem těle, myšlenkách a emocích. Všechny tyto informace vám pomohou pochopit, že se můžete změnit a že se váš život může změnit, ale že tyto změny začínají zevnitř. Představte si tělo jako stroj na výrobu bílkovin. Každá buňka v těle, kromě červených krvinek, vytváří bílkoviny. A tyto bílkoviny jsou vším ve vašem těle. Aby buňka mohla vytvářet bílkoviny, musí být stimulován gen. Podle autora hrají při stimulaci genů zásadní roli myšlenky a emoce. To znamená, že máte tu moc vyvolat změny ve fungování a zdraví svého těla tím, že změníte způsob, jakým myslíte, jednáte a cítíte. Už jen tím, že změníte své myšlenky, pocity, emoční reakce a chování a zvolíte zdravější životní styl z hlediska výživy a úrovně stresu, vysíláte buňkám nové signály, aby provedly změny. Chcete-li pochopit význam prostředí, pak si představte, že se při přípravě večeře omylem říznete do ukazováčku. Následně se stane to, že vaše tělo začne ránu automaticky hojit. Stačí, abyste ránu udržovali v čistotě a tělo se postará o zbytek. Pokud ji však neudržujete v čistotě, jinými slovy, pokud ji nezajistíte správné prostředí, pak se proces hojení prodlouží a dokonce dojde k infekci, která se změní ve vážné onemocnění. Stejný proces, který jsem právě popsala, probíhá i uvnitř. Když prožijete nějakou negativní zkušenost, vaše tělo se jí chce zbavit a ozdravit se. Ale vy si stále otravujete prostředí tím, že na ně pořád dokola myslíte. Naše fyzično a duševno je velmi silné a dokáže se samo vyléčit nebo změnit, jen mu musíte poskytnout správné prostředí. Doufám, že pro vás bylo video užitečné. Moc vám děkuji, že jste strávili svůj čas na mém kanále. Pokud chcete vidět další podobná shrnutí knih, podívejte se na playlist, který právě vidíte na obrazovce.